Táborská radnice chce upravit křižovatku na Křižíkově náměstí. Obyvatelé Hradiště u Písku už nebudou riskovat při přecházení železničního přejezdu. Lidé s handicapem prodávají v tréninkovém obchodě ve Strakonicích. Přeji vám hezký den, vítám vás u sledování zpráv Jihočeské televize. Křižovatku na Táborském Křižíkově náměstí čekají v létě pravděpodobně úpravy. Táborská radnice chce napravit chyby, které se staly při rekonstrukci křižovatky. Podle řidičů se zhoršila její průjezdnost a plynulost dopravy v centru města. Táborská radnice plánuje úpravit centrální křižovatky na Křižíkově náměstí. Obyvatelé města a především řidiči tvrdí, že se nedávná rekonstrukce křižovatky nepovedla. Je hrozná, no. Je to tady zacpaný a prostě tady pořád kolony, no. Křižíkovo náměstí je sice hezčí. Zúžení pruhů, ostrůvky pro chodce, rozšíření chodníků a další změny, ale průjezdnost křižovatky omezily. Tamhle třeba zbytečně málo, jakoby, že tam nejsou ty dva pruhy. Málo že místa. Tam zbytečně, no, je tam jeden pruh, mohli se tam vejít pravděpodobně dva. Tamhle taky v tom protisměru by to pravděpodobně šlo udělat chytřejc. Táborští radní proto chtějí křižovatku několika úpravami vylepšit. Ty úpravy směřují k tomu, aby ty jízdní pruhy, kde se auta řadí před semafory, tak aby byly o něco delší a o něco komfortnější. Na Křižíkovo náměstí se tak pravděpodobně vrátí stavební stroje. Nové silnice a chodníky znovu rozkopou. Tábor chce znát názory lidí na tři navrhované změny. My teď momentálně zprovozňujeme jejich prezentaci na webu města, aby se k tomu mohli vyjádřit obyvatelé. Návrh města počítá se zúžením chodníků a zrušením ostrůvku pro chodce u Integra, s tím, že světelný přechod tady zůstane. Projektant předběžně vyčíslil, na kolik peněz náprava chyb vyjde. Ta projektantská cena je momentálně někde kolem 1,5 milionu. Táborští radní předloží rozpočet zastupitelům. S investicí bude pravděpodobně souhlasit i opozice. Před křižovatkou se změní odbočovací pruh od Bechyně směrem k Jordánu nebo odbočování z Ráze směrem ke kinu Svět. Táborští řidiči úpravy schvalují. No tak bylo by to báječný, pokud by to urychlilo ten provaz. S úpravami na Křižíkově náměstí se počítá v létě. Práce omezí plynulost dopravy na 2 týdny. Posouvat se bude i veřejné osvětlení. To celé, včetně chodníků, bychom byli rádi, kdyby se stihlo během měsíce, a to v průběhu letních prázdnin. Tedy v době, kdy provoz v Táboře není tak silný. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. V únoru schválená novela zákona o rozpočtových pravidlech se nelíbí některým jihočeským starostům. Podle nich negativně zasáhla do systému přidělování finančních prostředků spolkům, společnostem nebo sportovním oddílům. Problém řešili i radní v Jindřichově Hradci. Celý tento systém bychom sloučili do grantového systému, který je běžný na ústředních orgánech státní správy na krajích. A v podstatě tento materiál prošel teďka radou, kdy jednoznačně jsme vytvořili obecnou část grantového programu a pak po jednotlivých odbornostech sport, kultura, ochrana památek, sociální služby jsme vytvořili v podstatě jakýsi systém přidělování grantů. Je vytvořena jedna komise, která bude doporučovat při hodnocení žádostí výsledky radě, a já si myslím, že jsme šli správnou cestou. Denně riskují své zdraví i životy obyvatelé Hradiště u Písku. Při cestě do centra města totiž chodí přes železniční přejezd v těsné blízkosti projíždějících aut. Neutěšenou situaci řeší město už několik let. Teď se zdá, že se lidé konečně dočkají přechodu pro pěší. Přejezd přes železniční trať v písecké městské části Hradiště je hodně frekventovaný, denně tudy projedou stovky aut. Je to také nejkratší cesta pro pěší do centra Písku, do nákupní zóny u autobusového nádraží. Lidé ovšem tím, že přes přejezd přecházejí, riskují své životy. Chodci využívají přecházení, vlastně přejezd, který je určen pro automobily, tak se především vystavují nebezpečí tomu, které vyplývá chůzí vlastně po silnici v nepřehledném úseku. K přejezdu nevedou žádné chodníky. Navíc po obou stranách jsou křižovatky. Dostat se tak z jedné strany na druhou se pro místní stává doslova adrenalinovým sportem. Zejména maminky s kočárkami, důchodci a tak dále mají poměrně problematicky možnost přejít. Pro mě jako pro chodce je to náročný, protože tady jezdí hodně taky nákladní auta, takže určitě je to hodně nebezpečné.
ze zhora chodí děti, nemůžou tady přejít a vlastně ze všech směrů jdou auta, takže jako je to špatný. Měl by tam být chodník, zcela určitě pokračovat, jak je ten asfaltový pruh. Město řeší tento problém už několik let. Všechny plány radnice v minulosti vždy ztroskotaly. Teď ale konečně došlo k dohodě se správou železniční dopravní cesty. Takové ty první náznaky, že by k rekonstrukci mělo dojít, bylo zhruba před jedním rokem, kdy SŽDC opravdu velmi konstruktivně k této problematice přistoupili. Správa železniční dopravní cesty slíbila přejezd zrekonstruovat tak, aby byl pro pěší bezpečný. Ten přejezd po rekonstrukci bude doplněn i přechodovým zařízením pro pěší, to znamená, že tam budou navíc nainstalovány i takové ty malé závody se světelným zařízením, které budou sloužit výhradně pěším. Město Písek se bude podílet na to navazujícími komunikacemi zhruba ve výši kolem 1,5 milionu korun. Je to krásný počin, bude to fajn, až to bude hotové. S opravou přejezdu, vybudováním přechodu pro chodce a chodníků se má začít už letos v září a hotovo by mělo být do konce roku. Petra Taudyová, Jihočeská televize. Na jihu Čech začaly jarní výlovy. Tento týden se na rybnicích objevili jako první hlubočtí rybáři. Sloví například rybníky Dlouhý, Plaček, Žabinec, Zběhov nebo Nechvil. Příští týden mezi nimi bude také rybník Naděje u Hluboké nad Vltavou, kde si mohou lidé koupit ryby přímo na hrázi. Třeboňští rybáři začnou 9. března výlovem rybníka Koclířov u Lomnice nad Lužnicí. I tam se bude lovit tržní ryba. Důvodem k výlovu hlavních rybníků v jarním období je velikonoční poptávka po kaprovi v zemích Evropské unie. Přelovovány jsou také plůtkové a násadové rybníky. Největší jihočeská zásobárna na pitnou vodu, úpravna vody Plav, je bezpečnější. Od ledna totiž přestala k dezinfekci vody používat nebezpečný plynný chlor a nahradila ho chlornanem sodným. Úpravna tak byla vyřazena z havarijních plánů jako potenciální zdroj velké průmyslové havárie. Změna nastala po dlouhých 33 letech provozu. Úpravna vody Plav zásobuje pitnou vodou 151 jihočeských obcí a měst, tedy zhruba 370 tisíc obyvatel kraje, což je víc než polovina jeho populace. Cigarety budou od ledna roku 2016 dražší. Kuřáci zaplatí za krabičku cigaret o 3 koruny 60 haléřů více než v současné době. Může za to oslabování české měny. Minimální daňovou sazbu stanovuje Evropská unie. V eurech sice zůstala stejná, ale v přepočtu na koruny roste. Ministerstvo financí navrhuje zvýšení sazeb spotřební daně z tabáku a cigaret také v letech 2017 a 2018. Tréninkový obchod pro lidi s handicapem otevřeli ve Strakonicích. Pro většinu z nich je to první pracovní zkušenost. V obchůdku nakoupíte domácí sirupy, čerstvou praženou kávu i ručně vyráběnou keramiku. Pracovní návyky, komunikaci se zákazníky i s kolegy a pocit zodpovědnosti. To všechno získávají klienti domovů pro lidi s postižením na Strakonicku, kteří dostali možnost prodávat v tréninkovém obchodě. Spolupracujeme tady v regionu se 3 domovy pro osoby se zdravotním postižením a pro jejich klienty vlastně zprostředkováváme tady možnost jejich pro většinu vlastně první příležitost sehnat práci. Ve strakonickém obchůdku prodávají klienti domovů Mačkov, Zbyšičky a Osek. Nám dají tuhle šanci, kde tak jsme se jí jako chytli za pačesi a budeme se na toho držet. Aby s náma byli spokojení nejenom naše vedoucí, ale i zákazníci. My robili zkoušky a tady pracujeme, prodáváme lidem. No odvíc nejvíc jdou ty kofé nebo ty domácí sirupy. Obchod vznikl v organizaci Martin. Cílem prospěšné společnosti je poskytnout možnost pracovat a přiblížit se tak běžnému životu lidem se zdravotním handicapem, především těm s mentálním postižením. Prospěch tady z toho obchůdku je vlastně dvojí. Jednak tady získají práci osoby se zdravotním postižením a druhá tady všechny výrobky, které prodáváme, tak jsou schráněných dílen anebo právě spřátelených domovů pro osoby se zdravotním postižením. V obchodě najdete výrobky ze sociálního podniku Pražírna Drahonice, čerstvou praženou kávu a domácí sušenky, dále originální keramiku a textilní výrobky nebo oblíbené domácí sirupy. No, já takovýhle obchody mám velmi ráda, hlavně přírodní věci a keramiku. Odnáším si zázvorový sirup, který znám z adventních trhů a hrozně nám chutnal. Odnáším si zázvorovou šťávu a zázvorový pečen čaj, protože jsem nastydla a zázvor je super na imunitu a na nachlazení, takže
všechno ze zázvoru a asi si odnesu ještě něco pro štěstí, knoflík nebo magnetku. Najdou nás zákazníci na Velkém náměstí zhruba v prostředku ulice Lidická, konkrétně Lidická 333, a otevírací doba naše je každý všední den od 8 do 4 hodin odpoledne. Podobný obchod na jihu Čech funguje už přes 2 roky také v Písku. Irena Mikšová, Jihočeská televize. V Hlubocké zoo se narodila první letošní mláďata. Šťastnými rodiči se stali Tamaríni Vousatí. Výchovu mláďat tu má na starosti otec a později i starší sourozenci. Nové přírůstky ošetřovatelé očekávají i u klokanů. U Tamarínů Vousatých se radují z nových potomků. Je jim už měsíc a nejsou to žádní drobečci. Zatím není jasné, zda jsou to holky nebo kluci. Jsou to největší mláďata vzhledem k velikosti té maminky. Dneska v tom jednoho měsíce vidíte, že opravdu už zdvojnásobila, možná dokonce strojnásobila svoji hmotnost. Ale už při tom narození byla velice velká. Dvě malé opičky v teple a bezpečí maminčiny náruče tu ale neuvidíte. Hned po narození je na svém hřbetu nosí otec rodiny. Jenomže malé opičky v případě tohoto pečovatele čekaly nelehké a strastiplné chvilky. On opravdu měl problém se o mláďata starat, sice na zádech nosil, ale velice často na to zapomínal. A třeba když se objevil tady nějaký člověk, který ho zaujal, vidíte, jak na lidi reaguje, když lidé přijdou, tak úplně zapomněl, že ta mláďata má na zádech a začal skákat po větvích nebo na člověka. Někdy ty mláďata dokonce i ztratil, spadly mu na zem a vlastně postupně si musel na to přivyknout a naučil se. Dneska už je daleko vzornější otec. Péči o své mladší brášky nebo sestřičky pak přebírá starší sourozenec. Mamince je předává prakticky jen na krmení. Pomalý příchod jara vybízí k aktivitě i další jedince. Ačkoliv si slové v tuto dobu v přírodě ještě spí, ti ze zoo ohrada už vykukují z nory. Sisel to je opravdu velký spáč, ten spí dokonce i 8-9 měsíců v roce někdy. On v podstatě se zazimovává nebo schovává se do těch svých nor už někdy na konci srpna, v září a probouzí se někdy v průběhu dubna, dokonce až někdy na začátku května. Ale v našem případě my jsme viděli sisly vylezlé už v těch pěkných dnech minulého týdne. Svým křikem příchod jara přivolávají plameňáci i volavky. Kolpíci bílí započali s úpravou svých hnízd a zahradou se line zpěv ptactva. Nové přírůstky ošetřovatelé očekávají i u klokanů. Ta jsou velice maličká, ta se rodí opravdu velmi nevyvinutá, jsou ukrytá v tom vaku, kde dokončují svůj vývoj. Ten vývoj u klokanů může trvat několik měsíců a teprve tak zhruba po 4-5 měsících začnou z toho vaku nějakým způsobem vylézat. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. To už je z dnešních zpráv vše. Vy ale zůstaňte s námi. Program Jihočeské televize pokračuje. Obchodní akademie, Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Třeboně nabízí studium v ekonomických, technických, uměleckých oborech a v oborech služeb i v nástavbovém studiu. Materiální i personální vybavenost pro všechny obory. Nabízíme ubytování i celodenní stravování a v rámci četných exkurzí a výletů využíváme vlastní autobus. Více na www.sostřeboň.cz. Čistící a úklidová technika Kärcher pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov www.karcher.cz. Nevíte, kam vyrazit s přáteli, rodinou, skupinou či obchodními partnery za zábavou? Přijďte k nám! U nás se můžete odreagovat, pobavit, vyřádit nebo si jen popovídat u kávy či drinku. Laser Arena Písek. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě. www.euautomobile.cz. Thank you.
Hezký den, vážení diváci, i dnes vás vítám u speciálního vydání Studia Z. Mým dnešním hostem je pan Rudolf Tkáč. Dobrý den. A dnes si budeme povídat o pracovních úrazech a nemocech z povolání. To je téma, které diváky určitě zajímá. Na začátek řekněme, jaký je rozdíl mezi úrazem a nemocí z povolání? Takže já bych se pokusil definovat, jak to říká zákoník práce, co je pracovní úraz a co je nemoc z povolání. Tak pracovní úraz je poškození zdraví nebo smrt zaměstnance, došlo-li k ním nezávisle na jeho vlivu, krátkodobým, náhlým a násilným způsobem zevních vlivů při plnění pracovních úkolů nebo v souvislosti s nimi. To je moc hezká definice, pojďme ji lidem trošku přiblížit. Jo, je to krátká definice a je k tomu strašně hodně výkladů. Jako, jo. Takže poškození zdraví je jasný, jo. To znamená, něco se mi stane, smrt taky. Došlo-li nezávisle na jeho vůli, to znamená, že jsem si to nezpůsobil já sám schválně. Jako, jo. Krátkodobým, náhlým a násilným způsobem, to znamená, že to vzniklo hned, jako, jo. To znamená, zakopl jsem, něco na mě spadlo a podobně. A musí to být násilný, že jo? To znamená, že něco do mě šťouhlo a podobně. Plnění pracovní úkoly jsou jasný. Co vyplývá z pracovní smlouvy, to je v podstatě pracovní úkol. Přímé souvislosti. To už říká, co je přímá souvislost, že jo? To jsou úkoly potřebné k výkonu práce. To znamená, že já než začnu vykonávat práci, tak si musím nachystat materiál a podobně tyhle ty věci. Úkony během práce nutné nebo potřebné. To znamená, že konkrétně, když se mohu nějakým způsobem umýt po práci, tak třeba když se jdu umývat, tak je to potřebné. Nebo když jdu do šatny, tak je to zase potřebné. Když jdu šatny na pracoviště, zase úkon potřebný výkonu práce. Když si potřebuji odskočit a něco se mi stane, je to taky úkon potřebný výkonu práce. Teď mě napadá, jak je to s cestou do práce, když se nám stane něco při cestě do práce nebo naopak z práce, jo, tak to je dost častá otázka. To je dost častý. Cesta do práce bohužel není úkon potřebný k výkonu práce. Tady se říká, že já se musím nějakým způsobem dopravit ne na pracoviště, ale k objektu zaměstnavatele sám, bez ohledu na to, jestli to je anebo není. Pojďme tady teď už přejít k tomu, že se nám bohužel nějaký ten pracovní úraz stane. Jaká jsou práva odborů při řešení pracovních úrazů? Relativně dost velká, protože odbory mají právo být přítomny vyšetřování toho pracovního úrazu. Jsme tam proto, abychom hájili zájmy zaměstnance, a jsme tam i proto, abychom hájili i zájmy ostatních zaměstnanců, protože chceme, pokud se přijme nějakého, aby se přijali nějaké opatření, aby se ty pracovní úrazy nestaly někomu jinému. Zaměstnavatel je povinen nám bez zbytečného odkladu oznámit, že se stal pracovní úraz a přizvat nám, pokud máme, samozřejmě to je právo, my nemusíme vyšetřovat, jo, ale aby nás vyzval, zdali chcem ten pracovní úraz vyšetřovat s tím zaměstnavatelem. Důležité je přitom, že říkám i odborářům, že ten zaměstnavatel musí ale vědět, komu má zavolat. Jo. To znamená, že ty odbory by měly říct ano, pokud se něco stane, bezpečák, odborářský je Franta Pršálek, tak tomu zavolejte. Když tam nebude, tak zavolejte tomu a tomu, abychom měli právo tohleto vyšetřovat. Taky pokud se sepisuje protokol o záznamu úrazu, tak jedním z podpisů je tam podpis odborové organizace. Pojďme na chvilinku přejít od těch úrazů k nemocem z povolání. Kdo vlastně posoudí, zda třeba u mě jde o nemoc z povolání? Takže zase nemoc povolání je trochu jiná. Nemoci z povolání vznikají působením zase chemických, fyzikálních, biologických nebo jiných škodlivin. Předpokládá se, že je to dlouhodobé působení. A existuje vyhláška, kde je seznam nemocí z povolání. A pokud je to tahle ta nemoc a v té vyhlášce je napsáno, za jakých podmínek vzniká ta nemoc z povolání. To znamená, že pokud to splňuje ty podmínky, to znamená, že pokud třeba zaměstnavatel má nějaké poruchy uší, má
nebo z povolání z tohoto důvodu a ten zaměstnanec předtím pracoval v riziku hluku, tak se dá předpokládat, že by tam mohla být nemoc z povolání. Co když s tím posudkem nebudu souhlasit? Já to řeknu takhle. Samozřejmě, ještě aby se ta nemoc uznala, tak prvotní podnět může dát ošetřující lékař. Jo? Ten zjistí, že je v seznamu nemocí z povolání, tak může dát podnět lékaři pracovní lékařských služeb. To je vlastně lékař, který posuzuje zdravotní způsobilost toho zaměstnance pro výkon práce. A ten by měl dát podnět zase poskytovateli služeb, který uznává nemocí z povolání. Dřív klinika nemocí z povolání. Jakoby, jo. Ty určujou, zdali ta nemoc z povolání je, anebo není. Vyžádají si podklady od lékaře, od ošetřujícího lékaře a zjišťují podmínky, zdali to mohlo nastat, nebo nemohlo nastat. Klinika vydá posudek. Když já s tím posudkem nesouhlasím, tak má možnost se do 10 dnů odvolat k tomu, kdo ten posudek vydal, zdali s tím posudkem souhlasím, anebo nesouhlasím. Ta klinika nemocí z povolání má měsíc na to, aby vlastně posoudila, zdali to rozhodli správně nebo nerozhodli správně. Pokud si myslí, že rozhodli správně, tak tu námitku předají správnímu orgánu, které to má na starosti. To je, tady konkrétně tohle je krajský úřad, nějaký odbor, který řeší tyhle ty věci. A ty posuzují, zdali ta klinika nemocí z povolání rozhodla správně nebo ne. Zase mají právo si vyžádat dokumenty od té kliniky, speciální vyšetření si vyžádají a podobně. Takže ty pak rozhodují, zdali ten posudek byl vydán dobře, mohou říct k tomu, kdo vydal ten posudek, aby vydal posudek nový, anebo mohou posudek zamítnout. Otázka, která mě napadá úplně na závěr, se týká prevence. Co se týká úrazů pracovních, tak tam je ta prevence víceméně jasná. Ale co třeba prevence proti nemocem s povoláním? Existuje vůbec nějaká? Existuje, když o tom pomalu lidé ani neví, protože všichni zaměstnanci by měli být zařazeni do takzvaných kategorií prací. To je kategorie prací, která právě z dlouhodobého hlediska může způsobit nemoc s povoláním. Jednička nemůže způsobit, dvojka víceméně taky nemůže způsobit nemoc s povoláním. Ale pokud někdo už pracuje na pracovišti, které je zařazeno do třetí kategorie, z nějakého důvodu riziko hluku, vibrací, mohou to být nějaká těžká fyzická práce, a už pracuje ve trojce, to znamená, že v téhleté chvíli už ví, že je ohrožený vlastně nemocí s povoláním, pokud nebude dodržovat to, co má, třeba musí nosit ochranu sluchu, musí, pokud jsou to vibrace, tak musí mít přestávky. Pokud je tam, třeba jsou to chemicky škodlivé, musí používat respirátory a podobně. Jako, jo. Takže já, když jsem ve trojce nebo ve čtyřce, tak už bych si měl velký pozor, abych náhodou nebyl ohrožen nemocí z povolání. A měl bych na to třeba upozornit ošetřujícího lékaře, že pracuji v tomto prostředí, kdyby se to náhodou vyskytlo, tak aby mě včas poslal na tu, já říkám, postelovou kliniku nemocí z povolání, aby se ta nemoc třeba včas objevila. A co je důležité vědět, že pokud já mám nemoc z povolání a je uznána nemoc z povolání, tak mám nárok na náhrady, jako u bolestního. To znamená, že tam se hlavně jedná o to, že pokud já nemůžu vykonávat svou práci, tak musím mít převedené na práci jinou a mám doplatek do průměrného výdělku. A rovněž tak, pokud jsem propuštěný z tohoto důvodu, tak samozřejmě to odstupný není, je teda ze zákona, ale podstatně vyšší, je to 12-násobek, není pouze 1 až 4-násobek, je tam 12-násobek. A pokud já neseženu práci, která je finančně stejně náročná, to stejně ohodnocená, jako byla předtím, tak vlastně i na těch ostatních pracovištích mám nárok do doplatku do toho průměrného výdělku. To byl pan Rudolf Tkáč z odborového svazu KOVO. Já vám moc krát děkuji za cenné informace. Děkuji. S vámi se těším brzy na viděnou.
Příjemný den, jsme rádi, že zůstáváte s Jihočeskou televizí. I dnes pro vás mám několik tipů kam za zábavou. Pokud patříte mezi milovníky psů a ještě nemáte nic v plánu na sobotu, tak to určitě zaměřte na Českobudějovické výstaviště. Konat se tu bude jubilejní 20. Jihočeská oblastní výstava psů. Čtyřnozí krasavci se začnou předvádět ve 9:45. Před 14:00 pak proběhne předkolo soutěže Dítě a pes a mladý vystavovatel. V 14:30 pak budou na programu závěrečné soutěže. Krásná princezna Lada, zlý král Kazisvět a princ Radovan. Na tuto klasickou pohádku o princezně se zlatou hvězdou na čele si můžete se svými dětmi zajít už v neděli do Domu kultury Metropol v Českých Budějovicích. Představení začne v 14:30 odpoledne. Letošní výstavní sezónu na Českobudějovickém výstavišti zahájí zbrusunová akce, první jihočeské slavnosti vína. Dvoudenní vinařský svátek odstartuje v pátek 20. března a nabídne to nejlepší od malých a středních vinařů z Čech a Moravy. Ochutnat budete moci jak klasická vína, tak ta speciální, například slámová. A k dobrému vínu patří i dobré jídlo, takže dostanete i něco na zub. Sýry, místní speciality i potraviny pyšnící se ohodnocením chutná hezky jihočesky. Nebudou chybět soutěže o zajímavé ceny a k dobré náladě přispěje cymbálová muzika. Přeji vám příjemný den a budu se na vás těšit zase u dalšího vysílání Jihočeské televize. Prezentace českých, moravských a zahraničních vinařů, regionální potraviny a speciality, ochutnávky a soutěže, muzika a zábava. To jsou první jihočeské slavnosti vína ve dnech 20. a 21. března na Českobudějovickém výstavišti. Úctyhodných 25 let spolupráce letos slaví Střední škola a Vyšší odborná škola cestovního ruchu v Českých Budějovicích a škola cestovního ruchu z hornorakouského Bad Leonfeldenu. Začali jsme vlastně v roce 1990 a do dnešních dnů jsme absolvovali mnoho projektů, gastronomických akcí, prezentačních akcí, sportovních klání. Přináší to určitě velké obohacení oběma školám, a sice výměna zkušeností, nové postupy. Pedagogové a studenti ve středu kulaté jubileum společně oslavili. Motem jejich setkání bylo Ze sousedů budou přátelé. 25 let, to je věk dospělosti. I naše partnerství dospělo. Dospělo od partnerství v přátelství, což si myslím, že je ta nejoptimálnější situace. Když se otevřely hranice, tak se otevřely nové možnosti. Zjistilo se, že lze spolupracovat se sousedy a že tato spolupráce se může stát i přátelstvím. Pozor! Televize Kino Svět přichází s dosud neznámými exkluzivními dokumenty. Čeká na vás ještě více záhad a paranormálních jevů. Nově z kriminálky. Nově katastrofy. Nově záhady medicíny. Pane Bože! Nově se vydáte na cesty vesmírem s Carlem Saganem. Čeká vás předpověď počasí, kterou mají světové televize pro rok 2050. A bude toho víc. Na televizi Kino Svět od 23. února. Jsme rádi, že největší obchodní centrum v jižních Čechách můžeme prezentovat v Jihočeské televizi. Právě díky spolupráci s Jihočeskou televizí můžeme všechny Jihočechy vždy rychle a efektivně informovat o novinkách v IGI centru a o akcích, které chystáme. A vysoká návštěvnost IGI je důkazem toho, že tato spolupráce funguje na jedničku. Chtěli jsme divákům Jihočeské televize říci o výhodách lyžování na Šternštajnu. Musím uznat, že tato reklama zafungovala báječně a mohu ji vřele doporučit. S Jihočeskou televizí jsme navázali spolupráci před 2 lety a důvodem bylo, aby jsme byli vidět v celém regionu. Do budoucna spolupracovat budeme, jelikož tady ta přízeň zákazníků, který se nás oslovil přes Jihočeskou televizi, ta je pro nás kladná. Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje.